Hej, už nahrávam. Dobré ráno, čuráci! Už nahrávam. No dobrý, ne, nemám skin, já vím. Jsem líný si ho vytvořit, tak mi poslete skin. Já vím, zaznám. No, tak jdeme hrát Minecraft. Si to stáhněte, si tu mobizen. Si to stáhně a jak se ti bude lagovat Minecraft. A ty jsi mi ztrátil s turbinou tuhle. Vypínání a zapínání. Já za to nemůžu. Ty jsi to měl hlídat, já jsem myslel, že to mám je přilepeno. Já jsem neviděl. Bylo to by přilepené, ale to se to odlepilo. A jak? To bylo slabé, víš? Dobré, tak co budem dělat, jak se kouknu, jak je venku. Je hezký den, tak jdeme na těch dřevo. Víš, jaké to nejsou lagy. Protože máš nový mobil, přemýšlení, že ty vole. Já už můžu natáčet hry. Hej, myslím, že mě slyšíte, to mě neposlouchejte. To je poprvé, co mám nový mobil. Samsung Galaxy. Ty vole, hej, já... Samsung Galaxy. Hej, nebudeš mě rozbít. Protože spadl. Tak jdeme si gimnou nějaké diamanty. Jdeme zpátky. Tak Mariane, nevadí, že si gimnou diamanty? Ne, to jsou cheaty. Ještě tě to nechci ani udělat. Já dobře, nemám. Ale zase šel být dobře. Vůbec. Vůbec, ona neslyší, ty smluví takhle. Slyši. Neslyší. Potom vidíš, že to uslyším. Co tam mi dál to žijá, ale nechci to odpovědět. No, jdu si zase na těch. Kde je z nás největší píča? Já nebo Marian Novák? Napište do komentů. Odpověď. Já tě budu nutit. Dobré. Tak zatím se mějte. Dohraj to jak... Prostě... Až budu mít čas, tak čelte.